snad nevhod. Už je po mši svaté. Vzývali jste Boha. Tak mě tady máte. Odstup, satané! Ne! Takhle si mě plést. Ale máš kuráž. Všechna čest. Ta půda patří klášteru, z tebe zvěrče se kliď. A hleďme ho, čiperu. Ty tučné lány klášteru já bez pardonu zaberu. A celé, každou píď. Já protestuji, to je loupež! Tak už se mnou neškádli. Ty se tu v mešním víně koupeš. A co ho máte ve svých sklepích, to všechno kolem. Tenhle přepich jste vy, bábíčkáři, nakradli. Já nesouhlasím! Jen si křič. Tvá spoura není k ničemu. Rytíři, chopte se ke ničemu a ukojte svůj černý chtíč. Neboží slouhy, boží bič. smetli v prach nehodný. O bratře můj, co teď s tvou pochodní? Zakončit můžem z jasna čistá pouť dočasnou, ale ta věčná světla Krista v nás nezasnou. Padl si bezbraný jak za podzim kulis, až dojdeš do nebes, do zaslíbených míst. Mou zpověď sebou nes, zvěst o tom, že i kněz pocítil právě dnes svou první nenávist. Buď navždy proklet, Drákulo, za to, že zkosil z ovečky boží svou krvelačnou sklizní. Ať tvoje ústa na rudém loži po krvi zas jen žízní. Buď navždy proklet, Drákulo, ať plamen hrůzy splane i v tobě, spaluje tě a drtí. Kdybys i prosil o místo v hrobě, ty
nedočkáš se smrti. Buď navždy proklet, Drákulo. Chtěl jsem tě vážně ušetřit, leč po tvém žvástu trapném ke slovu nejspíš přijde břit. Náš velebníček sklapne.